Dobrý den, vítám všechny životním číslem 22. Podíváme se na všeobecné energie v únoru nejprve. Tak, máme tady dva pentakly, tedy vy jste v nějakém rozhodování. Přehazujete si to tady jako horký brambor. A nevíte, jakým způsobem dál, kam se pohnout, kam jít, kterou cestou vybrat. Jo, a jste z toho i tady trošku takový nesví. Tady máte toho černého havrana, který už prostě tam na vás kouká a říká vám rozhodni se konečně. Tak, pak zde mám královnu poháru v otočené pozici, šestku holí v otočené pozici a kolo osudu v otočené pozici. Všechny ty karty mi vyšly v otočené pozici. Jo. A to je přesně ono, že vy nevíte, jakým způsobem se rozhodnout. A tím pádem si to tady všechno blokujete. Jo. Jak nějaký ten posun v citové oblasti, tak vítězství na všech frontách, tak i tu pomoc osudu. Jo. Prostě vy jste si to tam krásně zablokovali a je to úplně zbytečný. Protože tady hned pod tím máte eso mečů, což jsou nový začátky, jo. Tak, kouknu se na práci. Jo, tady jde, jako vy byste prostě nevěřili nebo nevěděli, jakým způsobem s tím pohnout. Jo, a to vás právě hází do takových těžkých energií. Jo, máte tam ty vnitřní boje i v té pracovní oblasti. Pětka mečů. Jo, pětka mečů. I taková prostě faleš, jo. Máte z toho strach, máte pocit, jak kdyby vám někdo něco ukradnul, něco prostě, jak kdyby vám tam ty červy to prostě žrali. Jo. Tak, avšak vy nakonec tady z těch dalších kartek mi přijde, že z toho vylezete. Jo, protože tady máte dvě hole otočený, pětku poháru otočený a pouštevníka otočenýho, jo. Vám tady všechno, zase mi vypadly v otočený pozici ty karty, jo. Avšak tady už to vidím spíš trošku víc pozitivněji, protože vy vylezete z toho smutku. Jo, rozhodnete se už, prostě tady už ty dvě holé jdou jedním směrem, jo, už prostě ukazujete tady na jedno místo, jo, oběma ukazujete už tady na jedno místo, takže už opravdu se rozhodnete, skončí vám tam ten smutek, taková ta nerozhodnost, taková ta prostě melancholie. A vylezete i z toho krunýře toho pouštevníka, jo? Vy tady prostě už to světlo naleznete. A budete k tomu v podstatě v tom únoru tlačeni, abyste vylezli z té ulity. Tak, vztahy. Jednu. Jednu, prosím. Tak. No, a tady už se to začíná trošku hejbat. Jo, vy si tady sice i v té vztahové oblasti pořád držíte nějakou tu svoji jistotu. A však to vás tady zase hází jenom do toho smutku. Jo. Máte tady hlavu v těch dlaních. Máte tady vylitý ty poháry a nevšímáte si, že tady na vás něco čeká. Jo, a čekají tam na vás ty nový začátky. Tady je zase to eso mečů, stejně jako jste ho měli tak tady. Jo, ale jde o to, aby vy jste si tu příležitost vzali do svých rukou, abyste ten meč do té ruky vzali, prostě abyste roztáhli jako ten orel tady ty křídla. Jo, podívali se na to všechno i z vrchu, jak ten orel prostě, jo, to, co je prostě pod ním. On to vidí z výšky, jo.
A pak, kde máte opravdu možnost na nějakém tom vztahu pracovat. Jo? Tak. Další kartičky. Tak. A tady vám to krásně už jde dál, jo? Zbavte se těch náboženských ohledů. Vaši lásku ovlivňuje náboženská výchova nebo duchovní cesta, jo? Tam prostě, když někoho potkáte nebo s někým jste v tom vztahu, jde o to, abyste prostě toho člověka brali takovýho, jaký opravdu je, jo? Nedělejte tam prostě nějaký rozdíly. Buďte optimističtí. Pozitivní myšlení a víra vám přinesou milostný vztah. Opravdu buďte optimističtí, vylezte tady z toho smutku. Jelikož vás tam čekají ty nové začátky a ta nová láska. Jo? Někdo nový rozvíří vaše milostné city, pokud už ve vztahu jste. Přijdou vám tam nové podněty, nové akce. Jo, je to tam a bude to tam velmi brzy. Ujasněte si, co chcete, aby k vám to přišlo hned. Jo, tady, jak jsem říkala, to rozhodování prostě. Jo, rozhodněte se, ujasněte si, co chcete. Tak, jdeme na další kartičky. Bytost živu vzduchu. Přijímám živel vzduchu a otevírám se všemu vědomí a moudrosti. Jo, vidíte, tady krásně ona už má roztáhlá ty křídla, jo. Jak tady prostě ten orel nahoře, jo. Otevřete se tomu, nebojte se toho, otevřete se. Ty karty padají, ale já chci jenom jednu. Jo, přesně jak jsem říkala, otevřete se, důvěřujte proudu života. Jo, život je velmi jednoduchý, to jen my lidé si ho neustále zbytečně komplikujeme. No, a hned mi tady vypadly dva. Tak, a to je přesně ono, co si potřebujete pořešit. Miluji se a přijímám se. Miluji být sám sebou. Buďte autentičtí. Nesnažte se být příliš normální. Buďte více sami sebou. Ukažte světu, kým skutečně jste. Jo? A pak tu mám. Vaše sebepojetí je výsledkem vašeho mínění. Není to vaše skutečné já. Klidně si na 10 minut sedněte a popřemýšlejte si, jak se cítím, když sám sebe nesoudím. Jo, to je zase, jak jsem tady říkala, s těmi náboženskými ohledy. Nesuďte druhé ani sami sebe. Jo, milujte se a přijměte se přesně takový, jaký jste. Buďte autentičtí, buďte sami sebou. Jo, kdo rozhoduje o tom, co je normální? Normálnost je výmysl lidí, kteří nemají žádnou fantazii. A vy ji máte. Tak. A mám tady. Nepravděpodobné. Odpoutejte se. Ano. A ze spodku pak zeptejte se svých andělů, jo? Pokud si nejste jistí, zahloubejte se do svého nitra, poprosťte tu rodinu vašich blízkých duší, těch vašich průvodců a každý je máme, i když každý tomu říkáme jinak. Poprosťte je, zeptejte se jich, jak dál, když opravdu už nevíte, jak se rozhodnout, zeptejte se jich, tu cestu najdete, jo? Pokud to neuděláte, opravdu
je tam nějaký další vývoj nepravděpodobný a to je velká škoda, jo. Tam jde prostě opravdu o to, abyste důvěřovali proudu toho života, abyste byli autentičtí, abyste byli sami sebou, jo. Odpoutejte se od toho, co vás všechno svazuje. A máte tu ano. Jo, odpovědi na vaši otázky je ano. Jo, ale opravdu je třeba na tomhle zapracovat, nebýt tak nerozhodní a prostě důvěřovat. Jo, důvěřujte sami sobě hlavně a důvěřujte proudu života. Tak, přeji vám nádherný únor. Zas mi dejte vědět, jak to s vámi rezonovalo. A uvidíme se zas u nějakého dalšího videa. Naschledanou.